Neboj se, nic není tak špatné, jak to vypadá. Malá Anička je nemocná a cítí se úplně opuštěná. Navštívit ji přijde celá třída kamarádů a potěší ji pohádkami. Výsledkem je krásné divadelní představení dětí z Říčanského ochotnického spolku Pospátku. Není známějších dětských příběhů než o červené karkulce a perníkové chaloupce. Několik desítek malých herců si rozdělilo úlohy. Myslivec, vlk, babička nebo třeba strom. Nic jiného než stromy. Fakt hrozný. Tím žili divadlem vlastně celé Říčany, protože je tam 27 dětí, takže říčanské maminky pekly perníky. Co pak táto hoří? Nehoří, ale asi za chvíli bude. Sára a Aneška Ondráčkovi byli jedinými staršími herečkami a tak mimo svých rolí museli i řídit děj na pódiu plném malých dětí. Dobře, aspoň můžu klidně odpočívat. Dřív jsme už hráli ty větší pohádky a větší role se staršíma lidma a bylo to lehčí, protože každý věděl, co má dělat a tady je těžké je uhlídat, ale měli jsme skvělé režisérky a oni umí tu práci s dětma a umí je k tomu dovést tak, aby se to naučili tak, jak mají. Je to náročné, je všechny uhlídat, aby dělali to, co mají, ale myslím, že oni to časem pochopí a udělají to, co po nich chceme. A děti si představení užívali. Hodinové vystoupení bylo protkáno písničkami, básněmi i náročnějším dějem. A také křikem a smíchem nemocné Aničky i jejich spolužáků. Myslím si, že pohádky pomáhají nemocným lidem. Já jsem chtěl vlka probodnout, abych zachránil babiču a karkulku. Líbilo se mi to jako dost. Až to uvidím, tak budu rád. Nejvíce mi na tom líbilo to, jak to bylo, jakoby, jak to šlo s dnešní dobou. A jak se strká do pece. Každý, kdo poctivě sledoval až do konce, byl odměněn. Jak jinak než pravým perníčkem z perníkové chaloupky. Výtěžek z premiéry pro veřejnost. Více než 10 000 korun. Navíc pomůže opravdu nemocnému chlapci. Honzíku Vackovi z Brna. My jsme měli premiéru jakoby pátek 13., pro nás to byl šťastný pátek 13., no a dnešní premiéra pro veřejnost, myslím, že se to vyvedlo pro dobrou věc, pomohli jsme a to je cíl, spojovat divadlo, aby spojovalo lidi. I když nejsi jedniček, za to, že jsi vydržel, zasloužíš si perníček. I díky náročné práci s dětmi spolek Pospátku přesunul svoji sezónní premiéru na podzim. Budeme se těšit.